Dovolte, abychom na úvod poděkovali pardubickému divadlu Exil, které nám od dubna poskytuje tyto příjemné prostory. Děkujeme také Univerzitě Pardubice a všem, kdo nám, studentkám a studentům Filozofické fakulty, tvořící tým Kavárny Universitas, při přípravách i v průběhu akcí pomáhají. Zdravíme také vás, kteří nás sledujete online prostřednictvím programu Microsoft Teams. Vy, kteří jste přišli osobně, máte tu výhodu, že můžete využít divadelní bar, který pro nás bude otevřený až do 20. hodiny. Nápoje si můžete vzít s sebou do hlediště a určitě se nebojte vzít si kávu, víno nebo pivo během přednášky. Takže tady můžete vstoupit do baru a něco si dá. Upozorním vás ještě, že je tady u vstupu kasička na dobrovolné vstupné, přičemž část výtěžku, jak vybral náš dnešní host, přednášce, která nese název Aristokraté na křižovatkách nejen českých dějin 20. století. Otevřeme diskuzi, takže si určitě můžete připravit nějaké otázky. Pane doktore, předáváme vám slovo a ještě vám chceme popřát všechno nejlepší k narozeninám. Protože máte dnes. Děkuju. Jsi mě zaskočil hned na úvod. Všechno nejlepší. Děkuju za pozvání a začínání. Možná vás překvapí, že to je první týl. Já to zkažu rád, takže děkuju mnohokrát. Tak jo, předáváme vám slovo. Milé kolegyně, milí kolegové, vážení přátelé, děkuji za takto milé uvedení, děkuji za pozvání, jsem rád, že jsem mohl do těchto prostor divadla Exil zavítat a to potěšení je o to větší, že při té příležitosti mám také možnost poznat osobně některé své studenty a studentky, s kterými jsem se loni jako externí vyučující, protože za jednu kolegyni jsem minulém roce zaskakoval v rámci kurzu, který byl věnován osudům, postavení, aristokracie, šlechty v 19. a ve 20. století, tak v rámci tohoto záskoku jsem vyučoval. A bohužel to bylo jenom online. A o to milejší je pro mě tato příležitost, a abych to na úvod, protože to téma je, o kterém budeme hovořit, je pestrobarevné, jsou tam ale bohužel i momenty smutné, bolestné, negativní, složité, těžké, jak to tak v dějinách bývá, tak abych to trochu odlehčil, tak dneska, když jsem přicházel od nádraží, přijel jsem z Nymburka vlakem a jdu po promenádě, blížím se k divadlu Exil a měl jsem čas, tak jsem si říkal, sednu si ještě někam na kávu, budu ještě něco vyřizovat, pracovat a najednou se ozve hlas, pane doktore. A právě jedna z těch studentek, která je zde i přítomná, tak jakby přivítá, kam to je přivítání v Pardubicích po roce, já jsem tady opravdu asi rok nebyl. Možná naposledy u pana děkana, když jsme podepisovali smlouvu o spolupráci s ÚSTREM v době covidové. A takže jsem si říkal, jo, tak a najednou přestalo i pršet, od rána byla deka, jak víte, no, zataženo, najednou sobě bylo sluníčko. A v Pardubicích se člověk cítí hned lépe. Takže děkuji za to pozvání, děkuji za milé uvedení, za přání. Ano, shodou okolností jsem tady na své narozeniny. A zároveň dopředu říkám, že jsem trošku i nervózní, protože to téma, o kterém mám hovořit, tak někteří z vás měli možnost naposlouchat prostřednictvím Microsoft Teams. Tímto zdravím i naše online posluchače nějakých 10-12 setkání. A já se teď pokusím vytáhnout to podstatné z toho tématu a doufám, že nějakou i zajímavou formou, inspirativní formou vám sdělit. Jak už kolegyně v úvodu řekla, fenomén šlechty vyvolává, vzbuzuje pozornost dnešní společnosti. Jsme ve východních Čechách, kousek odsud se nachází Kostelec nad Orlicí a jistě
tomu zájmu, pozitivnímu zájmu, přispěl i seriál Modrá krev, kterým provází velmi, dle mého soudu, zdařile, zajímavě, autenticky jeden z potomků české šlechty a tím je majitel Kostelce nad Orlicí, František Kinský. Ale ten zájem můžeme, nebo mohli jsme sledovat i v nedávné době v různých dalších konotacích, a nejenom pozitivních. Já v této souvislosti velmi často zmiňuji příběh první přímé volby prezidenta České republiky, leden 2013, kdy velmi nečekaně do druhého kola postoupil, kromě Miloše Zemana, Karel Schwarzenberg, tehdy člen nepopulárního kabinetu, ale potomek aristokratického rodu. V tom prvním kole téměř nikdo nečekal, že by zrovna Karel Schwarzenberg postoupil do toho finálového souboje. Takže i ta mediální odezva a ty různé útoky, které pak zdůrazňovaly některé aspekty jeho původu, tak přítomná tolik nebyla. Ale jakmile se dostalo toho druhého kola, tak se začaly zdůrazňovat dva momenty. Jednak otázka, velmi citlivá otázka česko-německých vztahů, otázka sudetoněmecká, otázka odsunu či vyhnání Němců po roce 1945. A to všechno se dávalo do těch širších souvislostí Schwarzenbergova původu. Přece není možné, aby představitel tohoto rodu se stal prezidentem České republiky. Přece není možné, aby ti Němci obsadili Pražský hrad. Není možné, aby reprezentant této cizácké německé šlechty stanul v čele našeho státu. Že se vytahovaly různé momenty z minulosti Schwarzenbergů, byli to přece kolaboranti, kolaborovali s nacisty, žena Karla Schwarzenberga neumí česky, je to Němka, Rakušanka, její rodina byla pronacistická a tak dále a tak podobně. Že najednou to téma šlechty, téma nějakého rodového původu, bylo zasazováno velmi uměle, záměrně, vytrženě z kontextu do mnohem širší tematiky společenské a do tematiky toho, co je vlastně Čech, co je to Němec, do národnostních otázek, do otázek česko-německých vztahů. A zdaleka ne všichni v naší společnosti řešili nebo ptali se, jak je to doopravdy. Při tom rozhodování ne každý se řídil tím, nebo byl ochoten si vyhledat informace a zjistit, že Schwarzenbergové, nebo Karel Schwarzenberg, že vlastně nemá ani německé občanství, ale švýcarské, že to je rodina, která sem nepřišla bezprostředně po Bílé hoře a nezískávala majetek v rámci konfiskátů, ale až mnohem později a za jiných okolností, že on reprezentuje větev Orlickou, tedy tu sekundogenituru, která rozhodně nekolaborovala, naopak byla nacisty perzekována a tak dále a tak podobně. Jelikož to dnešní setkání by mělo právě sloužit i k určitým aktualizacím, protože jistě si můžete položit otázku, proč je zajímavé nebo důležité něco třeba i o té šlechtě vědět, tak právě já bych rád během toho svého povídání dnes se pokoušel o určité, doufám, že ne laciné, ale aktualizace, které budou vycházet z toho historického kontextu a budou opřeny o ta historická fakta, o historické reálie. A tenhle ten příměr jsem použil celá záměrně, protože opravdu tato otázka, nebo ty otázky, které jsem teď naznačil, formuloval, tak hráli velmi důležitou roli při rozhodování lidí, koho podpoří. Jestli se přikloní k aristokratovi nebo reprezentantovi aristokratického rodu, anebo raději k Miloši Zemanovi. A není to o preferencích, kdo koho podporuje. To je otázka demokratické volby, samozřejmě. A nehodlám to soudit.
ale spíše je to pozoruhodné sledovat, co vlastně může ovlivňovat naše rozhodování v dnešní době. Přičemž já osobně do té doby jsem si říkal, tak přece jenom snad už ta naše společnost nějakým způsobem dozrává nebo je vyspělejší informačně. A to je leden 13, tehdy jsem si to říkal. Že přece tohle to nemůže ovlivňovat seriózním způsobem tak zásadní volbu, jako je volba hlavy státu. A ono to ovlivnilo. Proto to uvádím jako příklad. A myslím si, že to byl ten jazyček na vahách, co pak rozhodlo. Jo, že hodně lidí pak se nechá zastrašit, protože, a to není výčitka vůči těm lidem, jo, to pak už je otázka na stav občanské společnosti, na úroveň médií, ono to prostupuje mnohem dál, ten problém je složitější, není triviální. Jak vlastně lidem sdělovat srozumitelně informace, aby se nenechali ošálit, oklamat propagandou, dezinformacemi. A najednou, když se člověk ohlíží, tak si říkám, ty události těch posledních 10 let dostaly tak neuvěřitelný spád, že to téma, které symbolicky vlastně pro mě osobně, a myslím, že nejenom pro mě osobně, začalo tou prezidentskou volbou, že je čím dál aktuálnější, protože naše společnost je vystavena obrovskému tlaku informací, dezinformací a je to náročné pro lidi zorientovat se v tom, čemu tedy věřit, podle čeho se ve finále rozhodovat. V těch 90. letech, když se vraceli potomci šlechty českých zemí, abychom byli přesnější, do své vlasti, tak opět v tom denním tisku, v médiích bylo možné zaznamenat právě ty nejrůznější výpady, přece nebudeme vracet majetek těm kolaborantům, těm cizákům, těm Němcům. Přece jim to bylo zabráno po té druhé světové válce. A šlechta byla německá, česká společnost neměla svoji šlechtu. Šlechta souzněla s němectvím, měla blíž k němectví jako takovému. Proč najednou jim budeme ten majetek vydávat? Jo, a zase tam byly ty obavy, ten strach, to ohrožení. Někdo nám obsadí naši půdu, náš majetek. A z toho vlastně pak vyplývají otázky, kdy si člověk říká, kde se bere v lidech i v té dnešní společnosti to nazírání na šlechtu, takovém tom černobílém vidění světa, tom vidění hodní zlí, my hodní Češi a ta zlá cizá šlechta, to vydělování na my a oni, my přece tu šlechtu nikdy neměli a to jsou oni k nám vlastně ani nepatří. A ty mýty a stereotypy o tom, že ta šlechta nepodporovala vlastenectví, byla málo národní, kde je podhoubí toho všeho, ty kořeny. Je to nános jenom komunistické propagandy, komunistické ideologie po únoru 48, kdy šlechta se ocitla na okraji společnosti, respektive naprostá většina šlechty, která tady ještě po druhé světové válce zůstala, tak a nebyla odsunutá po 45. tak vlastně odešla do exilu. A tady bylo několik rodin, které byly velmi často perzekvovány. Jejich příslušníci pracovali v dělnických profesích a tak dále. Je tohleto vnímání šlechty výsledkem jenom komunistické diktatury? Není. Ta komunistická diktatura po únoru 48, respektive bezprostředně komunisté už po druhé světové válce, pracovali s tím, co v té společnosti bylo dlouhodobě přítomno, dlouhodobě zakotveno. A netýkalo se to problematického vztahu šlechty za první republiky. Ty kořeny jsou mnohem dávnější, mnohem hlubší a minimálně souvisí s otázkou národního hnutí, formování novodobého českého národa, novodobé české společnosti, která pak vlastně se vznikem Československa udávala tón první republice. Ale v tom 19. století dochází, ano, k určitému odcizení mezi aristokratickými elitami na straně jedné a tou sílící občanskou společností. A těch důvodů je několik. Jeden z nich spočívá v odlišném pojímání vlastenectví.
šlechtě bylo dlouho vyčítáno, že je právě málo národní. Že málo jejich představitelů hovoří dobře česky, že se tolik nehlásí k tomu českému jazyku. Velmi názorně je to ukázáno v knize Josefa Holečka z roku 1918, tedy v roce, kdy vzniklo Československo, kdy vyšel jeho pamflet Česká šlechta. Ono stačí jenom si přečíst názvy kapitol a z toho se znáte, že vlastně Česká šlechta byla viníkem za všech katastrof našich dějin. A jenom pár názvů pro příklad. Egoismus České šlechty, nevlastenectví České šlechty, zrada České šlechty, bez šlechty cestou dál, nebo do budoucna dál, tak nějak zní ta kapitola. A tak bych mohl pokračovat. Feudalismus České šlechty rovná se germánství, jo, jako přirovnání k tomu germánství už tam středověku. A ten Holeček v tom pamfletu vlastně akcentoval něco, co se odehrávalo, samozřejmě v jeho pojetí velmi vyhroceným způsobem, v tom 19. století. Protože šlechta, na rozdíl od občanských elit, občanské společnosti, své vlastenectví zakládala na zemském principu. Bez ohledu na jazyk. Pro šlechtu bylo typické mnohojazyčné prostředí. Jazyk byl dorozumívacím faktorem, nástrojem, řečí, jak se dohovořit u dvora s poddanými, prostě podle situace. Ale takže pro šlechtu bylo příznačné, že kromě češtiny, respektive kromě němčiny a v některých případech češtiny, hodně se převládala francouzština jako jazyk diplomacie, dříve to byla italština, francouzština. Bylo to také dáno tím, že šlechta byla zakotvená v kosmopolitním evropském prostředí. Nejenom v rámci různých politických, diplomatických vztahů, ale také rodinných, rodových. A to se třeba promítlo i v našem případě na území českého státu, českých zemí, protože zde žily rodiny opravdu různorodého původu. Nejenom ryze české rodiny, nebo původu českého, jako byly kinští, černínové, lobkovicové, a mohl bych v tom výčtu pokračovat. Ale v průběhu staletí se sem přistěhovaly další rody, jako například Schwarzenbergové v polovině 17. století, tedy rodina pocházející z Horních Frank z Německa. Usadili se v Třeboni po roce 1650 a zdomácněli tady. Můžeme jmenovat další. Mensdorf Puyi, Palfiové, Sereniové, Dichtersteinové, Turntaxisové, Belkrédiové, italský původ, Perišové, Wallisové, Britské ostrovy. Takže jsou tady rody, zástupci šlechty, jejichž kořeny se váží k britským ostrovům, k Francii, k Německu, Rakousku, Itálii, k Uhrám, tak bychom v tom výčtu mohli pokračovat. A české země pro ně byly domovem. Od toho ten princip zemského vlastenectví, bez ohledu na to, že se na tom území hovoří různými jazyky, převážně české a německé, ale i dalšími jazyky, nejenom těmi. Zatímco občanské vrstvy, občanská společnost formovala své vlastenectví na tom nacionálně jazykovém principu. Že ten jazyk pro naše vlastence, obrozence, jak se říkává, v tom 19. století hrál stěžejní roli. A to byl jeden z důvodů toho nepochopení těch dvou odlišných světů. Jedna z příčin těch svárů občanského světa s těmi elitami, s tou aristokracií. Ale těch příčin bylo vícero. Do toho promlouvalo odlišné vidění světa, hodnotová orientace. To nacionální prostředí českých vlastenců bylo spojeno s myšlenkami liberální demokracie, s rovnoprávným postavením občanů ve společnosti. To už odkazuje na ideály Velké francouzské revoluce, ale pak i na odkaz roku 1848, revolučního roku. A samozřejmě to byl pro šlechtu problém, protože ona byla ukotvená jako privilegovaná vrstva.
ten, kdo se narodil do šlechtického prostředí, do urozeného prostředí, tak byl předurčen k nějaké dráze. Většinou to byla služba u dvora, služba ve státních úřadech, diplomaci, velké množství šlechticů zastávalo důstojnické pozice v armádě, někteří synové působili ve vysoké církevní hierarchii. Každý měl předurčenou nějakou životní dráhu na základě urozeného rodového původu. A privilegia s ním související. Ale to bylo v přímém rozporu s myšlenkami právě těch občanských vrstev, s myšlenkami demokracie. Proto taky pak v roce 1918 dochází k tomu rozchodu a jeden z prvních zákonů, který byl přijat revolučním národním shromážením Republiky Československé, je zákon, který ruší šlechtické tituly. Já se k němu za chvíli vrátím, ale ten zákon nespadl z nebe, odrážel vlastně ten vývoj vztahů české společnosti a aristokracie v průběhu toho 19. století. Na rok 1918 v tomhle smyslu je potřeba vnímat jako jakési završení určité cesty. Je to jedna z těch křižovatek, když dnes máme hovořit o křižovatkách spojených s aristokracií českých zemí v novodobých dějinách. V 19. století ale také můžeme sledovat podoby spolupráce mezi šlechtou a tím občanským měšťanským táborem, který reprezentovali zejména dvě nejvýraznější osobnosti, František Palacký a jeho zeť František Ladislav Rieger. A to byli pánové, kteří usilovali o spolupráci se státoprávní šlechtou. Tedy to byla část té šlechty, která usilovala, stejně jako oni, o zrovnoprávnění českých zemí, českého státu v rámci rakousko-uherského mocnářství, tedy o federalizaci. To je spojovalo. A není bez zajímavosti, že František Ladislav Rieger užíval i šlechtický titul svobodného pána. Takže není to o tom, že by tady byly vedle sebe dvě společnosti oddělené hermeticky nějakou železnou oponou nebo neprodyšnou zdí, ale byly to světy, které zároveň byly propojené, nějakým způsobem spolu komunikovaly. Nacházely společné body, společné cíle, třeba v těchto politických otázkách, ale vedle toho je řada věcí rozdělovala, tedy to, o čem jsem hovořil. Odlišné pojímání vlastenectví a odlišná ideová orientace, jiné vidění světa, kde se střetával ten princip urozeného, privilegovaného prostředí, tedy té šlechtické hierarchie, stavovského uspořádání společnosti, služby panovníkovi na straně jedné a na straně druhé snahu o určitou rovnoprávnost ve společnosti bez ohledu na rodový původ. A pak, když přišel ten rok 1918 a z nich Československa, tak to se právě promítá mimo jiné i do toho zákona o zrušení šlechtických titulů. Řekl jsem, byl to jeden z prvních zákonů, který Československá republika přijala 10. prosince 1918. A ten zákon je zajímavý také tím, že on je velmi stručný. On má jenom 4 paragrafy. Ten důvod je dán tím, že on měl deklaratorní povahu. On nemířil ani tak na společnost jako takovou, aby jí něco zakazoval. Ale on měl stvrzovat povahu Československé republiky. To znamená, že jde o republiku, která je demokratická, kde si jsou všichni občané rovni před zákonem. A proto není potřeba už žádných stavovských privilegií na základě rodového původu. Vlastně i v tom zákoně se symbolicky odrážejí myšlenky už Františka Palackého z roku 1848 a pak z 60. let 19. století. Takže i on už tehdy hlásal, že nadejde čas, kdy šlechtických titulů nebude potřeba. Demokratické společnosti budou zbytečné. Předkladatelem nebo zpravodajem toho zákona byl tehdy velmi uznávaný právník
František Weyer, ústavní právník. A on tehdy musel čelit i různým dotazům, respektive návrhům ostatních poslanců na to, aby byly zavedeny sankce v souvislosti s tímhle zákonem. Co se stane, když to někdo poruší a bude užívat ve veřejném životě šlechtické tituly a u svého jména zdůrazňovat národový šlechtický původ. A Weyer to, tyhle ty nápady na ty sankce, odmítl. Odmítla to většina tehdejší sněmovny a František Weyer v této souvislosti pronesl velmi příznačná slova, budu ho parafrázovat. Pokud bude někomu milejší oslovovat někoho šlechtickým titulem, tak v tomhle tom nám žádné sankce napsané v zákoně nepomohou. Záleží na občanech, jak k těmto věcem budou přistupovat. Ovšem, dva roky potom, v roce 1920, došlo k novele tohoto zákona, stejně tak v roce 1936, a ty sankce tam byly přece jenom zakotveny. Ale už to byla novela Weyerovi v tom roce 18, hodně záleželo na tom, aby ten zákon měl onu deklaratorní symbolickou povahu. Jinak pro zajímavost, ty sankce měly povahu přestupku a pokud by došlo k jejich uplatnění, tak dotyčným hříšníkům hrozil trest ve výši několika dnů až dvou měsíců zaváře, byl tam určitý rozptyl, anebo pokuta řádu 100 korun až maximálně, tuším, ta novela z roku 36 stanovovala horní mez asi 20 tisíc tehdejších československých korun. Ale není mi známo, že by někdy tento zákon v té sankční podobě byl uplatněn. A když člověk pročítá i prvorepublikový tisk a různé dokumenty, korespondenci, tak se nejednou setká s tím, že představitelé občanského světa oslovují šlechtice, jejich tituly a pane hrabě, pane kníže, jeho jasnosti a tak dále. Objevuje se to zcela běžně a nevím o tom, že by to někdo sankcionoval. Myslíte, že došlo někdy k obnovení šlechtických titulů, možnosti tyto tituly užívat ve veřejném životě? Já jsem tu otázku před rokem položil právě svým studentům. Si říkám po roce, jestli si někdo vzpomene na moment naší historie, další stěžejní křižovatka našich dějin, kdy ve 20. století bylo jedno období, kdy se mohly oficiálně používat na českém území šlechtické tituly. Prosím? Protektorátu. Přesně tak, protektorátu. Protože vláda generála Eliáše v roce 1939 přistoupila k tomu, že zrušila tenhle zákon z roku 1918 a umožnila ve snaze vtáhnout do veřejného života některé představitele české šlechty, umožnila užívat šlechtické tituly ve veřejném životě. Bylo to vedeno také snahou, jak společnost v nelehké době sjednotit, a také najednou v tom období nacistické okupace bylo velmi důležité ukázat, že česká společnost má určitou historickou kontinuitu, tradici. Ty tradice mimo jiné měly zosobňovat někteří představitelé šlechty, která se hlásila k českému národu v těch okupačních časech. Ale k tomu se dostanu za chvíli. V tom roce 1918 vztahy mezi českou společností, občanskou společností a šlechtou byly opravdu velmi, velmi napjaté, vyhrocené. A nepřispěl tomu rozhodně stěžejním způsobem tento zákon, který rušil šlechtické tituly, ale zejména pozemková reforma. Samozřejmě je potřeba si uvědomit, že pro šlechtu se velmi radikálním způsobem změnil její, když použiju tento výraz, životní prostor. Rozpadla se monarchie, její přirozený svět, vznikly národní státy, takzvané národní státy,
které pro ní byly poněkud, proto její evropské kosmopolitní vnímání světa, poněkud úzké, těsné. Ty hranice pro šlechtu nehrály důležitou roli. A měla většina šlechticů měla problém se s tou Československou republikou stotožnit, identifikovat. Právě z těch důvodů, které jsem už zmínil. A další velmi zásadní neuralgický bod ve vztazích československého státu ke šlechtě byla pozemková reforma, která připravila šlechtu, protože šlechta tvořila převážně velkostatkáře, tak připravila šlechtu o velkou část jejich majetku. V některých případech to byly 2/3 majetku, někde jenom 1/3, podle toho, jak v tom daném místě ta pozemková reforma byla realizovaná. Nicméně základní parametry té pozemkové reformy byly určeny výměrou 150 hektarů zemědělské půdy, 250 hektarů veškeré půdy. To byla hranice, co bylo nad to, podléhalo záboru a to se mohlo přerozdělit bezemkům, drobným rolníkům. Ta ambice nebo ty cíle pozemkové reformy, velmi zjednodušeně řečeno, měly oslabit radikální nálady ve společnosti, měly vyrovnat majetkové rozdíly, kdy na jedné straně bylo velké množství drobných rolníků, nesoběstačných rolníků, na druhé straně třetina velkostatků rozdělená mezi přibližně 2000 velkostatkářů, převážně šlechticů. Takže cílem bylo posílit ten střední zemědělský stav, oslabit roli velkostatků a eliminovat to velké množství bezemků nebo drobných rolníků, kteří ale nebyli hospodářsky soběstační. Posílit ten střední stav a samozřejmě zeslabit to sociální napětí, které po první světové válce ve společnosti bylo. Nicméně dělo se tak, když použiju ten příměr, na úkor velké části právě šlechty. Sice na rozdíl třeba od časů komunistických nebo nacistických se počítalo s náhradou, nebylo to neproběhla nějaká konfiskace nebo znárodnění bez náhrady, ovšem ta náhrada byla taky problematická, protože se vypočítávala z předválečných cen, respektive z průměru z let 1913 až 15, což neodpovídalo inflační situaci a tržním cenám po roce 1918. Ale daň z majetku, ta se vypočítávala podle reálných cen po roce 1918. Takže tohle z toho vyvolalo obrovskou nevoli v řadách aristokracie vůči československému státu, vůči vládě. A proto také vznikly dvě, řekněme, lobbystické organizace, Československý svaz a Německý svaz velkostatkářů, který měl za úkol jednat s vládou, s pozemkovým úřadem, který měl realizaci pozemkové reformy na starost, a vlastně eliminovat ty dopady pozemkové reformy, zabránit tomu radikálnímu provedení. Poznámka pod čarou, ta reforma za první republiky nikdy nebyla dokončena a neproběhla v té původně zamýšlené radikální podobě. Velké množství půdy z toho záboru se nepřerozdělilo a ve finále bylo i navráceno původním majitelům. Ale i tak to pro mnohé rody znamenalo, že třeba o polovinu statků či zemědělské půdy přišly a za náhradu, která, jak jsem řekl, byla neodpovídala těm tržním cenám. Dokonce prezident Masaryk několikrát vstoupil do těchto jednání, vyvolal tím nevoli například u Antonína Švehly, který hájil ty agrární zájmy jako premiér, protože pro agrární stranu ta pozemková reforma byla důležitým tématem a té realizace se ujmula právě agrární strana, která zastupovala zájmy toho tehdy malorolnického lidu, a to měla i v přízvisku toho oficiálního názvu strany. A Masaryk právě upozorňoval na problematičnost oné radikální podoby té reformy, že přece není možné, aby ten majetek, který těm šlechticům zůstane, aby nedostačoval jejich výnos k tomu, aby mohli financovat to kulturní dědictví,
které představují, to znamená zámky, hrady, paláce, galerie, že by to mělo být prováděno s určitým citem. A v podobném duchu právě ve prospěch některých rodů prezident Masaryk intervenoval. A ty jeho argumenty byly velmi podobné těm, které ale mnohem veřejněji formuloval a veřejnosti představil historik Josef Pekař ve své knize Omyly a nebezpečí pozemkové reformy. Byla série článků, kterou vydával začátkem 20. let a pak ty vyšly souhrně právě pod tímto názvem. A Pekař, podobně jako Masaryk, neodmítal pozemkovou reformu. On si uvědomoval důležitost jejího provedení, že je potřeba řešit sociální napětí ve společnosti a nějakým způsobem tu půdu přerozdělit. Ale nesmí se přitom zapomínat na to, že šlechta je nositelkou nejenom těch kulturních tradic a nějakého životního stylu a majetku, který je potřeba dál hospodařovat, a otázka zní, bude na to mít stát. To je opět jedna z aktuálních otázek, kdy se řeší, co vlastně stát v kultuře, v památkách, v těch nemovitostech je schopen zajistit a v jakém stavu třeba památky u nás jsou. Tak tehdy se řešila podobná otázka v kontextu provádění pozemkové reformy. Ale Pekař šel ještě dál. Pekař argumentoval, přece šlechta je nositelkou nejenom kulturních, ale i politických tradic. A i v demokratických časech bychom měli pro šlechtu najít odpovídající společenské postavení a ne ji stavět někam do izolace a na okraji společnosti, jako by k nám nepatřila. Zase to my a oni. Šlechta je nositelkou státoprávní ideje toho, že tady ten stát není ode dneška, sice se jmenuje od ne 28. října, ale 14. listopadu 1918 republika, Československá republika, ale ta státnost trvá po staletí. Ta tady není ze dne na den, nevytvořila se ze dne na den. A šlechta byla nositelkou té české státnosti. Na to bychom neměli zapomínat a to bychom měli brát také v potaz. Tolik ty hlavní akcenty Josefa Pekaře. A já skočím a vrátím se na začátek těch okupačních časů, kdy byly obnoveny šlechtické tituly, možnost jejich užívání a kdy opět se ve společnosti začínaly objevovat názory podobné tomu, co hlásal Josef Pekař, byť byl Josef Pekař v menšině vedle začátkem 20. let, ve výrazné menšině. Ale v tom 38. 39. roce, kdy republika byla v ohrožení, kdy došlo k mnichovským událostem, a následně k obsazení zbytku českých zemí nacistickým Německem, tak právě v řadách okolo Emila Háchy, Alojze Eliáše, tyhle ty názory jsou přítomné. Šlechta je nositelkou české státnosti a je důležité pro nás, aby se podílela na správě této země. Proto také Alojz Eliáš sáhl k tomu, že některé šlechtice oslovil, a dokonce v jeho kabinetu zasedl jako ministr zemědělství Mikuláš Bubna z Litic, z nedalekých Doudleb. Další šlechtici působili v Národním souručenství, což tehdy byla jediná organizace politická, která byla za protektorátu povolená a která měla sjednocovat národ. Takže ve vedení zasedali lidé jako Belkrédy nebo František Schwarzenberg, který měl na starost zejména mládež. Záhy nacisté velmi rychle odtamtud odehnali a byl vlastně vyloučen z Národního souručenství. Takže z těch důvodů pro reprezentanty české společnosti v těch protektorátních časech bylo důležité, aby ve svých řadách měli aspoň některé šlechtice, kteří hájí české zájmy, když použiju ten oblíbený a velmi zprofanovaný výraz posledních let.
ale myslím to v tom dobrém slova smyslu, a kteří se cítili být Čechy bez ohledu na ten rodový původ, ale že cítili lojalitu k českým zemím, české země pro ně byly domovem, a oni navzdory tlaku nacistů, aby se třeba přihlásili k němectví, oni odpověděli ne, my se hlásíme k češství. My se cítíme být Čechy. Už v tom národním slova smyslu. A to je další fenomén. Asi těch 20. 30. let. Já jsem tady hovořil do té doby o tom, že šlechta pojímala to vlastenectví zemsky. Ale ve 20. a 30. letech kontextu geopolitických změn ve střední Evropě, kontextu růstu vlivu nacionalismu, zejména v hitlerovském Německu, tak šlechta prošla právě onou nacionalizací. To, co by bylo před rokem 1918 v těchto řadách obtížně představitelné, nebo tam bylo výjimečně přítomno, tak v těch 20. 30. letech šlechta prochází nacionalizací se vším, co s tím souvisí. A vlastně těmi politickými událostmi a změnami ve 30. letech ona je do jisté míry nucena se rozhodnout, na jakou stranu se přikloní. Výzkumy, které provedl americký historik Igor Glasheim, hovoří o tom, že zhruba 2/3 šlechty českých zemí se hlásilo k němectví. Ale to zase neznamená, že dějiny nejsou černobílé, že všichni, co se hlásili k němectví, podporovali politiku Adolfa Hitlera nebo byli nacisti vyloženě. Takhle na to nahlížet také nejde. A zhruba 1/3 šlechtických rodů, které tady žili, se hlásili k českým zemím v tom smyslu, že se považovali za Čechy. A dali to najevo celkem 3x v letech 1938-1939. Já jsem se v Pardubicích, tak mi to nedá, abych nespomněl svoji kolegyni Ditu Homolovou Jelínkovou, která na vaší univerzitě učí, toho času tedy na rodičovské dovolené, pokud se nepletu stále. A ta se také problematice šlechty věnuje a my jsme společně připravili v roce 2014, jsem vlastně na ústru jako ředitel začínal, byla to první výstava, na které jsem se nejen organizačně, ale autorsky podílel, a připravili jsme výstavu ve znamení 3 deklarací. A jedno z jejich uvedení proběhlo i zde v Pardubicích na zámku. A já tu výstavu zmiňuji z toho důvodu, že ona je věnována právě těm osobnostem, které se rozhodly navzdory různým výtkám, výhradám, které měly vůči první republice, tak se rozhodli veřejně deklarovat svoji sounáležitost s českými zeměmi a posléze i s národem. A poprvé se tak stalo 17. září 1938 na Pražském hradě, kdy 12členná delegace představitelů české šlechty se dostavila k prezidentu Benešovi a tuto delegaci vedl, nebo zorganizoval, to setkání zorganizoval Zdenko Raslav Kinský z nedalekého Chlumce nad Cidlinou. To byl člověk, který byl po celou dobu republiky loajální československému státu, udržoval kontakty s představiteli vlády, hradu, v případě hradu to byl kancléř Přemysl Šámal, a koncem těch 30. let byl v kontaktu i s vládou premiéra Milana Hoči. A na základě rozhovoru, které s nimi vedl, se rozhodl zorganizovat tuto audienci u prezidenta republiky, aby dal najevo společně se svými soukmenovci, že i v řadách šlechty, kde na jedné straně byl silný tábor, který podporoval sudetoněmeckou politiku, který reprezentovali lidé jako Max Egon Hohenlohe Langenburg nebo Ulrich Kinský a další, tak jsou šlechtici, kteří tuhle politiku odmítají a naopak jsou loajální českým zemím a chtěli to dát veřejně najevo. A tedy se 12 mužů
dostavilo k prezidentu Benešovi, aby ústy nejstaršího přítomného doajena Františka Kinského, tedy dědečka stávajícího majitele zámku v Kostelci nad Orlicí, pronesli projev, který sestavil nevlastní syn Zdenka Radslava Kinského, Karel VI. Schwarzenberg, reprezentant oné orlické mladší rodové linie Schwarzenbergů a otec stávajícího už emeritního politika Karla VII. Schwarzenberga. A já vám ten text přečtu. Pane prezidente, za těchto dnů všechny stavy a třídy našeho národa svorně projevují svou vůli zabránit i porušení starých hranic našeho státu. Proto i řada členů starých rodů naší vlasti nás pověřila, abychom se k vám dostavili s podobným projevem. Věrnost k českému státu, který naši předkové pomáhali budovat a po tisíc let udržeti, je pro nás povinností tak samozřejmou, že jsme se rozmýšleli výslovně zdůraznit. Považujeme za svou povinnost uchovat dědictví svých otců. Země koruny české byly pohromadě po tolik věků a přetrvaly spolu tolik bouří, že doufáme v přejití i těchto časů nepokoje a násilí. Naše přání, aby staré hranice české koruny zůstaly neporušeny, vychází zajisté také ze starosti o budoucnost našich potomků a i z pocitu zodpovědnosti za svobodu a blaho českých Němců. Naši předkové vždy usilovali o přátelský poměr obou národů zemi usazených a tak i my toužíme potom, aby i naši krajané německého jazyka mohli sdílet s námi lásku k nedělitelné vlasti. Důvěřujeme, že se tak může stát. Zejména pak doufáme, že zásady křesťanské udrží v této zemi pořádek a vzdělanost. Vyslovují se víru v lepší budoucnost, ujišťujeme, že jsme si vědomi svých zděděných povinností k vlasti a ke státu, který byl domovem našich předků a jehož stará práva jsme vždy chtěli a i dnes chceme hájit. V Praze dne 17. září 1938. V tom textu je velmi zřetelná linie ještě toho zemského vlastenectví. Vztahy mezi Čechy a Němci jsou sice napjaté, ale my věříme, že není ještě všechno ztraceno a že tato země bude místem, kde vedle sebe budou moci nebo spolu žít obě etnika, oba národy, navzdory té zjitřené atmosféře okolo. A my jsme připraveni bránit historické hranice českého státu. To bylo to hlavní poselství směrem k prezidentu Benešovi. Jedna ze zajímavostí, související s okolnostmi toho, proč zrovna František Kinský se ujal role mluvčího, proč pronesl tento projev. Nebyl ten důvod jenom ten, že byl nejstarším mužem v rámci audience, ale on se také chtěl vymezit vůči postojům svého příbuzného Ulricha Kinského, který nejenom, že podporoval sudetoněmeckou politiku a odtržení pohraničních oblastí od Československa, ale byl vyloženě členem NSDAP, podporoval, měl velmi blízké vazby na Berlín jako představitel šlechty, pravidelně navštěvoval své přátele Velké Británii, kde vytvářel i podmínky, respektive otevíral dveře Henleinovi a dalším k návštěvám u lidí vysoce postavených britské diplomacii, zejména v rámci ministerstva zahraničních věcí, kde Československo líčil jako bolševickou stvůru, kterou je potřeba rozdrtit. Takto o názorech Ulricha Kinského, o tom, jak hovoří mezi svými známými, mezi vlivnými lidmi Británii, referoval vyslanec Jan Masaryk z Britských ostrovů. A vůči těmto postojům právě František Kinský se chtěl vymezit a říct si, ne, většina Kinských je na české straně a ne na nacistické straně. Ulrich Kinský byl černou ovcí rodiny v tomto. Druhá zajímavost, zmínil jsem, že prezident Masaryk občas intervenoval ve prospěch některých šlechticů v
kontextu realizace pozemkové reformy. Ve 20. letech se také zastal Ulricha Kinského, který ve 20. letech dával najevo, jaký je český vlastenec, zdůrazňoval ve snaze udržet co nejvíce z rodového majetku české vlastenectví, tradice Kinských spojené s českými zeměmi, s českou společností, zejména v 19. století, podpora Národního muzea, Národního divadla, důležitých počinů naší kultury, společnosti. Ale ve 30. letech to byl člověk úplně jiný. Vlastně odkryl svoji pravou tvář a to, že se nikdy nestotožnil se vznikem Československé republiky. Ve 20. letech to byla hra na oko, ve 30. letech patřil mezi ty, nebyl jediný. Byly to stovky lidí v těchto řadách, kteří doufali, že nástup nacismu v Německu povede k tomu, že dojde k zániku Československa, dojde k přepsání mapy střední Evropy a ten stav se vrátí před rok 1918. Že se vytvoří prostor pro to, že tito lidé, kteří rokem 1918 ztratili svůj společenský status, že ho budou moci obnovit. Ale mnozí z nich také pak hořce zaplakali po tom roce 1938-1939. Většinou se tak dělo v situacích, kdy sami byli perzekováni nacisty, bych je předtím podporovali, anebo její děti se nevraceli z fronty, z východní fronty. Byly z Kláry Aldringen z Teplic. Ale to by bylo na samostatné povídání. Zpátky k těm šlechticům, kteří se rozhodli projevit loajalitu českým zemím. A já jsem řekl ve znamení tří deklarací, oni tak učinili ještě dvakrát. V lednu 1939 obdobná delegace se dostala k prezidentu Háchovi, už ne Benešovi, na Pražský hrad, aby ho podpořila v nelehké situaci. Byl to spíš projev loajality, podpory. A tento vstup části šlechty do našich novodobých dějin vrcholí v létě 1939, kdy 82 signatářů z 33 rodů podepisuje takzvané národnostní prohlášení české šlechty. Ten text z velké části sepsal mladší bratr Karla Schwarzenberga, autora toho prvního prohlášení, a to František Schwarzenberg. Ten v té době působil v prezidentské kanceláře Emila Háchy, takže také osobně ten dopis nebo tu deklaraci prezidentu Háchovi předal. To prohlášení je delší, nebudu už ho citovat, ale odlišuje se od toho prvního právě v tom, že o něch 82 mužů říká, my se cítíme býti Čechy. Navzdory tlaku, kterému byli vystaveni, protože většina okupantů nebo představitelů okupačních úřadů té nacistické protektorátní správy přistupovala ke šlechtě, a opět to jsou ty stereotypy a mýty, jako k Němcům. Přece Češi, a to byl pohled nacistů, nemají svoji šlechtu. Šlechta je německá. Šlechta zosobňuje urozené vrstvy a zase pohledem nacistů a nacistické ideologie Češi byli podřadným méněcenným národem. Byli to Slované. A přece ti ve svých vrstvách nebudou mít někoho, kdo reprezentuje něco jako je státnost. To bylo pro většinu okupantů nepředstavitelné. A najednou tady vzniklo prohlášení, že 82 šlechticů říká, ne, my jsme Češi. A jaké to pro ně mělo důsledky, pro ty signatáře? Když 27. září 1941 přišel do Prahy zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich, tak kromě toho, že okamžitě nechal zatknout generála Eliáše, tak si mimo jiné vzal seznam o něch jmen, kdo ty deklarace v září 1938 a v září 1939 podepsal. A na naprostou většinu panství těchto signatářů byla uvalena nucená správa. V některých případech šlo přímo o konfiskace. To se týkalo Kohlredo-Mansfeldu, dalšího rodu, který je často diskutován s ohledem
na restituce Opočna, tak tam to šlo tak daleko, že jejich majetek byl nebyl jenom pod nucenou správou, ale byl vyloženě konfiskován. Ke konfiskaci došlo i v případě starší rodové linie Schwarzenbergů. Hluboká, Český Krumlov, Třeboň, tedy majetek spojený s posledním majitelem Adolfem Schwarzenbergem, který ale pod těmito prohlášeními podepsán nebyl. A to z jednoho prostého důvodu, protože v těchto časech už se nenacházel na českém území ani na území říše, ale v exilu. On, kdyby neodešel ze střední Evropy, tak dříve nebo později byl zatknut gestapo. Byl to člověk, který se projevoval jasnými protinacistickými postoji. A jeho majetek, ten nacisté, jak na českém území, tak na území Německa, Rakouska, zkonfiskovali. V kontextu protektorátních časů bych aspoň stručně rád uvedl několik důležitých momentů. Kromě toho, že nacisté reagovali formou uvalení nucené správy nebo konfiskacemi, tak někteří šlechtici se ocitli i ve vězení. Například František Kinský, onen mluvčí ze září 1938, společně s Rudolfem Theobaldem Černínem, který také v září 1938 byl přítomen na Pražském hradě, zase pro změnu dědeček stávajícího senátora Tomáše Černína z Dymokur, tak ti byli v průběhu protektorátu odsouzeni. Záminkou se stal poslech zakázaného zahraničního vysílání rozhlasu, zejména Londýna, ale to byla jenom záminka, protože se jednalo o rodiny, které v tom hledáčku gestapa, Sicherheitsdienstu, byly vedeny jako vlastenecké, protiněmecké, protinacistické. Takže tito dva šlechtici například byli za tohleto odsouzeni a strávili několik let v německých káznicích. Někteří šlechtici se také zapojili do protinacistického odboje. V tom domácím prostředí bych rád zejména zmínil postavu Zdenka Bořka Dohalského, legendárního bedrníka, dneska člověka, kterého prakticky nikdo, nebo jeho jméno nikdo nezná, přitom pocházel z rodiny, která se velmi vymykala z toho běžného aristokratického prostředí, protože na rozdíl od většiny šlechticů, tato rodina už na přelomu 19. a 20. století velmi splývala hodnotově, názorově s občanskými vrstvami. A v roce 1918 vznik republiky přivítala. A Dohalští se zapojili i do, řekněme, ne vyloženě státních služeb, ale podporovali republiku na různých úrovních. Jeden z bratrů Dohalských byl v diplomacii, přítel Jana Masaryka, měli blízko k hradu, sloužil v Londýně, ve Vídni. A další z bratrů byl vysokým představitelem římskokatolické církve, arcibiskupským kancléřem a usiloval o určitou harmonizaci také napjatých vztahů mezi republikánskou vládou na straně jedné a římskokatolickou církví na straně druhé. No a třetí, nejmladší z těch bratrů byl Zdeněk, který působil v redakci Lidových novin jako parlamentní zpravodaj. A opět byl to člověk, který měl velmi blízko k Masarykovi, později k Benešovi. A když Beneš odcházel do exilu, tak mimo jiné si i Zdeňka Dohalského pozval k sobě do Sezimova Ústí, kde měl vilu, letní sídlo, a instruoval ho pro pozdější postup. Protože předpokládal, že k té válce dojde. Evropa sice slaví mír po Mnichovu, ale k té válce stejně dojde. A my na to musíme být připraveni. A pro tyto lidi, pro většinu Čechoslováků, vlastně ta válka, může to znít paradoxně dneska, byl jediný prostředek, jediná cesta, jak obnovit samostatný československý stát. Ten v té době už neexistoval, respektive po březnu 1939 byl vymazán z mapy Evropy úplně. A jak vrátit Československo na mapu Evropy? Porazit Hitlera. A proto musíme být součástí protihitlerovské koalice. A to se netýká jenom těch venku. Někteří museli zůstat doma. A Dohalský byl mezi těmi, kteří zůstali doma. A vytvářel mezi dalšími spojením mezi protektorátní vládou vedenou generálem Eliášem, státním prezidentem Háchou a domácím odbojem,
na straně jedné, on spolupracoval úzce s politickým ústředím, což byla právě Organizace demokratického odboje, jedna z klíčových, která vznikla na základech někdejších prvorepublikových demokratických politických stran, a londýnským exilem na straně druhé. A díky i Dohalskému do Londýna šly zprávy, které měly velmi stěžení význam nejenom informačního charakteru o tom, co se děje v politice ve společnosti, jaké jsou nálady, stav hospodářství a tak dále, ale ten význam spočíval především v tom, že Beneš potřeboval legitimizovat své postavení v Británii. On byl osobou non grata v roce 1938-39. Britové, Francouzi, představitelé ještě té politiky appeasementu, usmiřování hitlerovského Německa, se ptali, za koho tady mluvíte? Máte podporu těch doma? A právě od Eliáše a od Háchy šla stěžejní poselství, ve kterých uznávají prvořadou roli londýnské exilové vlády v Londýně. A na tom se právě Zdeněk Bořek Dohalský podílel. A nebyl jediný, samozřejmě. Se takové patřilo například Vladimír Krajina, další dneska polozapomenutá postava našeho odboje a mnozí další. Ale v tomhle spočíval význam odbojových aktivit Zdeňka Bořka Dohalského, nacistého, krátce po zatčení Aloise Eliáše na podzim 41 také internovali. On pak strávil více než 3 roky v pankrácké vazební věznici a pak v únoru 1945 byl krátce před koncem války malebnosti v Terezíně popraven. Jeho 2 bratři rovněž skončili v koncentračních táborech. Antonín Dohalský, který byl arcibiskupským kancléřem, tak byl krátce po zatčení v červnu 42 deportován do Osvětimi s doložkou návrat nežádoucí a 3. září 42 tam byl utlučen při pochodu na práci. Byl to člověk, který se nikdy neměl vrátit z tohoto tábora. A jediný z těch 3 Dohalských přežil diplomat František po 3 letech v Dachau. Ovšem po 45. roce se sice vrátil do diplomacie na přímluvu svého přítele, ministra zahraničí Jana Masaryka. Ujal se postu vyslance, prvního vyslance po 2. světové válce v Rakousku. Ale přišel únor 1948, nástup komunistické diktatury, Dohalský byl penzionován a jeho jediný syn Jiří záhy na to byl uvězněn pro změnu komunisty. A odseděl 10 let kriminálů v Jáchymovských uranových dolech, příbramských uranových dolech a nakonec v Leopoldově. Byl odsouzen k 17 letům odnětí svobody za špionáž, vyzvědačství, vlastizradu. Pracoval v kanceláři prezidenta Beneše po roce 45 jako právník a s lidmi, kteří měli blízko k Benešovi, pak komunisté v roce 50-51 zinscenovali zvláštní politický proces. A Dohalský patřil mezi ně. Tím se dostáváme vlastně pomalu k závěru toho mého povídání, k tomu období po 45. roce. A to vyvolává další velmi aktuální stěžení otázku, která se nedotýká ničeho menšího než práva, vztahu české společnosti k právu. Je to téma, které akcentují různí politici také ve svých vystoupeních, politické strany. Často můžeme v tom veřejném prostoru zaslechnout důležité dodržování principu práva. A potom 45., respektive 48., v kontextu toho, co se dělo za té Třetí republiky a pak po nástupu komunistů, se i dnes setkáme s názory, jak se to mohlo vlastně stát, ten únor 48., že najednou nastoupili komunisté. A někdy já vnímám takové spolšťování, že si zase říkáme tou optikou my a oni, jako kdyby tady byli ty zlí komunisté, kteří nás tady obsadili. A většina společnosti jakoby byla v tomhle tom bez spoluzodpovědnosti za to.
Když se říká, Moskva sem dosadila ty komunisty. To zjednodušování těch dějinných pohledů. Zase to my jsme ti dobří a oni nám tady nadiktovali ten komunistický režim a ti komunisté nás ovládali. A kdo byli ti komunisté? To byla naprostá většina české společnosti. No velká část. Nikoli náhodou komunistická strana měla miliony přívrženců. V tom vrcholném období až 2,5 milionu lidí mělo legitimaci KSČ. A takže ten únor 48 nespadl zase z nebe. Tomu bylo založeno minimálně od Mnichova dál, to znamená nejdřív pochybnění, znevěrohodnění těch spojeneckých vazeb se Západem a nedůvěra k Západu. Zidealizovaný pohled na Sovětský svaz, který nás přece z velké části osvobodil, ale velmi citlivé momenty, velmi stěžejní momenty, na které se někde zapomíná, leží v tom údobí Třetí republiky, 45-48, kdy dochází k omezení politické soutěže, vytvoření Národní fronty, odstranění jakékoliv opozice, a na tom se nepodíleli jenom komunisté. To odsouhlasili sociální demokraté, lidovci, národní socialisté. Vlastně oni se rádi zbavili i té agrární strany, kterou prohlásili za kolaborantskou. Ve snaze, že přece my ty hlasy uhrajeme, posílíme. A pak se divili, že z velké části získali i komunisté. Hlasy lidí, kteří předtím ten agrární venkov, kteří volili předtím agrární stranu. A samozřejmě své sehrál odsud německého obyvatelstva. Jako princip té kolektivní viny. A že najednou ta republika byla homogenní, najednou jsme přestali vnímat, že tady také žili lidé odlišných národností, jiných národností. A já teď nesoudím to, co se odehrálo za druhé světové války. Jo, dovedu si, nebo málo kdo z nás si dovede představit to příkoří, které třeba lidé cítili po těch 6-7 letech nacistické okupace, že ten hněv prostě se projevoval různými způsoby. A tím neobhajuju samozřejmě žádné násilí. Jenom se člověk snaží určité pochopení toho, ale pak stejně dojdete k závěru, že většinu těch různých excesů, které se odehrávaly i v rámci divokého odsunu, že páchali lidé, kteří zpravidla sami měli máslo na hlavě a ti, co za ty války trpěli a byli vězni koncentračních táborů, tak neměli z velké části potřebu se mstít. Ale to už bych odbíhal jinam. Já bych rád vrátil tu pozornost tomu podstatnému, že právě v těchto letech, 45 a 48, je nakročeno k tomu, co se odehrávalo v únoru 48, a mohlo se to odehrát v dubnu 48, v červenci 47, kdykoliv, protože dochází vlastně pošlapávání těch základních principů svobodné a demokratické společnosti. A kromě komunistů, kteří ovládají bezpečnostní aparáty, ministerstvo zemědělství, tedy přerozdělování půdy a tak dále, se na tom bohužel podíleli i představitelé dalších stran, tedy i těch demokratických. A s tím souvisí otázka onoho právního státu. A já mířím k jednomu specifickému zákonu, který pokládám za pravou černou skvrnu našeho právního systému, protože ten zákon stále platí. A to je takzvaný Lex Schwarzenberg. Kdy představitelé Národní fronty, československá vláda, samozřejmě velmi ovlivňovaná právě komunisty, a se rozhodla zabavit majetek posledního představitele schwarzenbergské primogenitury, tedy toho Adolfa Schwarzenberga, který většinu války strávil v exilu. Jehož majetek nacisté zkonfiskovali. Člověka, který také ze začátku nemiloval první republiku, ale vždycky jí byl loajální, který ve 30. letech také podporoval i finančně výstavbu pevností v pohraničí, daroval 1 000 000 korun při návštěvě prezidenta Beneše v Českém Krumlově a tak dále. A najednou tento člověk se nemohl vrátit do vlasti. Nedostal vstupní vízu. A jeho majetek byl okamžitě zabaven, ocitl se pod národní správou a naše úřady se pokusily v jeho případě aplikovat
takzvané Benešovy dekrety neboli dekrety prezidenta republiky. Jenomže pak zjistili, že to nejde, že ten člověk nekolaboroval, navíc neměl ani německé státní občanství, měl švýcarské a celou dobu se hlásil k českému národu. Navíc řada lidí se ho i zastala, i Jan Masaryk napsal dobrozdání, že Adolfa Schwarzenberga potkával v letech exilu a že se jasně hlásil k české straně a podporoval i snažení exilové vlády a tak dále. Takže Benešovy dekrety nešlo použít. Tak jak dosáhnout toho, abychom tomuto člověku zabavili majetek, který se tehdy odhadoval na 4 miliardy korun a rozkládal se na velkém prostoru jižních Čech. Nešlo jenom o hrady, zámky, ale prostě zemědělské statky, průmyslové podniky, opravdu komplex, samostatný svébytný hospodářský komplex, ke kterému zároveň měli velký vztah jeho zaměstnanci, kterým se říkalo Schwarzenberáci. No tak se vymyslel zvláštní zákon, který mířil na jednoho člověka, byl přijat v červenci 1947, a to jednohlasně. Prakticky nikdo proti němu nevystoupil, nehlasoval. Adolf Schwarzenberg byl ochoten jít na kompromis. On si uvědomoval, že svět se změnil, že je potřeba udělat nějaké úpravy, co se týče držení půdy. Nevyhýbal se tomu. Měl jsem možnost studovat jeho korespondenci a on jako velmi citlivě a vážně vnímal ty proměny světa po 45. Věděl, že socializuje, znárodňuje se ve Francii, v Itálii, Británii, že to Československo není ve vaku, že se prostě odehrávají výrazné společenské a hospodářské změny, což je přirozené po každé válce. Ale jde o to, jak se, jakým způsobem se odehrávají. A tehdy československá vláda sáhla k tomu, že ten jeho majetek bezprecedentním způsobem vyvlastnila bez náhrady. Schwarzenberg chtěl jít na dohodu, že vznikne nadace. Že se zachová ten hospodářský celek a jeho výnosy budou sloužit kulturním, sociálním a dalším účelům. A on si vyhrazoval právo být jakési správní radě zastoupen a když bude v Čechách pobývat, že může využívat některé prostory, některé vyhrazené prostory, které může využívat pro své reprezentativní účely, pro návštěvy, prostě užívat některé prostory jeho majetku, zámku a tak dále, paláců. Chtěl se dohodnout, ale nebyl mu umožněn vstup do země. Bylo to pak využíváno právě i k tomu, podívejte se, on ani nepřijede, všechno řeší na dálku. Nikdo už neřekl, že mu to umožněno nebylo. A také se objevovaly ve veřejném prostoru ony útoky proti Schwarzenbergu, že to jsou ty cizáci, kolaboranti, zaprodanci, že je konečně potřeba nyní už to, co se nepovedlo po roce 1918, tak teď po tom 45. se musí dotáhnout do konce a že české země se musí zbavit těchto Germánů. Že ta propaganda, řízená zejména komunisty, ale i socialisty, tajela naplno. Nicméně tento zákon, jak jsem řekl, podpořili i ostatní strany. Třeba Milada Horáková pro něj hlasovala také. Ostatní strany, každá strana v tom hledala nějaký svůj zájem, nějaký svůj účel. Takže třeba právě národní socialisté nebo lidovci chtěli ten majetek využívat k o něm sociálním, kulturním, řekněme, dobročinným účelům. Ale vlastně podíleli se té dobré víře na něčem, co dodnes opravdu, já osobně třeba se mnou nebudete souhlasit, ale pokládám za černou skvrnu našeho právního systému, protože ten zákon je platný, byl namířen proti jednomu člověku, který se ničím neprovinil vůči českým zemím a když už se k tomuhle tomu mělo přistoupit, tak minimálně to mělo být za nějakou náhradu, ale ne vyvlastnit majetek bez jakékoliv náhrady. Ten zákon počítal pouze s tím, že vláda pak stanoví nějakou doživotní rentu pro
posledního majitele, ale k tomu do února 48 nedošlo a po únoru 48 se tím už nikdo nezabýval. Takže Adolf Schwarzenberg zemřel mimo Československo, jemu byl navrácen majetek v Rakousku, Německu, v severní Itálii, ten nadále užíval, ale ne už moc dlouho, zemřel předčasně na infarkt v roce 1950 ve věku zhruba asi 60 let. Takže to je další, jeden z těch takových aktualizačních momentů, který se může jevit jako něco, co je už ve vzdálené minulosti, ale co stále přesahuje do našich dnů, ovlivňuje veřejnou debatu, protože i otázka Alexe Schwarzenberg a vydání tohoto majetku rodině Schwarzenbergů vyvolávala četné veřejné diskuze po roce 1990 a vlastně občas tyto diskuze se vrací stále. Dokonce to je otázka, která rozdělovala i rodinu Schwarzenbergových, protože Karel Schwarzenberg jako dědic, on sice pocházel z té orlické linie, ale jelikož Adolf Schwarzenberg neměl děti, neměl potomka, dědice, tak to dědictví přešlo na jeho příbuzné, ale ti také neměli dědice, respektive ne mužského dědice. Takže došlo ke sjednocení obou těchto linií v osobě právě Karla VII. Schwarzenberga. No nicméně jeho adoptivní sestra Alžběta Petzoldová po roce 90 očekávala, že Karel Schwarzenberg zažádá o tyto majetky také. A on to nikdy neudělal. Vždycky to odůvodňoval tím, že je úředník státu a že nemůže jednat proti vlastnímu státu. Zdůrazňoval tam tu loajalitu ke státu. A proto se pak odehrávaly spory až donedávna o to, jestli Karel Schwarzenberg bude vyděděn, respektive jestli se zpochybní poslední vůle jeho adoptivního otce. A on přijde o majetky v Rakousku, Německu, tedy to, co patřilo té primogenituře. Soudy tohleto zamítly, takže rodina Karla Schwarzenberga je nadále držitelem těchto statků. Nicméně tato problematika se netýkala jenom společenských diskuzí, ale opravdu i samotné rodiny, která na to měla rozdílné názory. Takže opět jedna z těch aktualizací do naší současnosti. A myslím si, že právě na tomhle příkladě se dá ukázat ta problematika toho pošlapávání právních principů po 45., což já osobně pokládám za jednu z cest, která nás přivedla, samozřejmě těch faktorů byla celá řada, včetně geopolitických, a která nás přivedla k tomu únoru 48, tedy k další osudové křižovatce našich dějin a nastolení komunistické diktatury. Potom 48. jsem to zmínil v úvodu, většina šlechty, která tady ještě setrvávala po druhé světové válce, odešla do exilu. Mezi nimi právě i Schwarzenbergové orličtí. A jestliže jsem zmiňoval Karla VII. Schwarzenberga, tak ten odešel jako malý chlapec. Nicméně mezi těmi, kteří odešli, se najde celá řada mimořádných osobností, které nadále udržovaly kontakty se svojí vlastí. Vytvářely pomyslné mosty přes železnou oponu a snažili se podporovat například naše disidenty, nezávislou kulturu, literaturu. A tady je na prvním místě opravdu Karel VII. Schwarzenberg, který stál u zrodu československého exilového dokumentačního střediska, kterému poskytl prostory na svém zámku v Scheinfeldu, které toto středisko je spojeno zejména s historikem Wilhelmem Prečanem. A opravdu ty aktivity pomáhaly lidem, kteří byli tady na indexu, a propojovat vlastně s tím západním světem, svobodným, demokratickým světem. Karel Schwarzenberg byl také předsedou Mezinárodního helsinského výboru pro lidská práva. Z toho titulu mohl do Československa zajíždět, stýkat se s disidenty, podporovat je. A ty aktivity nebyly namířeny jenom na Československo, ale na celou vlastně východní Evropu. A opět udělám jednu takovou zmínku. Když jsem začínal, nebo když jsem hovořil o výstavě ve znamení tří deklarací, tak právě před měsícem jsem s kolegy otevíral výstavu v Mnichově, kterou jsme připravili s Adalbert Stifterverein.
se Zuzanou Jürgens, která je věnována těmto osobnostem, kteří odešli po 45., ale stále se vraceli, s tou vlastní byli v kontaktu. Výstava se jmenuje více než symbolicky Kulturelle Brücken in Europa, Tschechische und Böhmische Adel, Märische Adel nach 1945. A je to česko-německá výstava a od 19. července bude k vidění v Letohrádku Hvězda na Bílé hoře, takže pokud byste měli cestu do Prahy, tak do konce října bude tato výstava k dispozici, je řešena expozičně, není to jenom panelová výstava, a je věnována těm osobnostem. Mezi další mohu zmínit Richarda Belcrediho, který působil ve Svobodné Evropě a v 90. letech byl naším velvyslancem ve Švýcarsku. Johanna von Herzogenberg, která pocházela spíš z toho německojazyčného prostředí, a která reprezentovala Adalbert Stifterverein, celý život se snažila udržovat kontakty v tom kulturním vzdělanostním prostředí mezi Čechy a Němci. Zase navzdory odsunu či vyhnání Němců, navzdory železné oponě a těch osobností je celá řada. Ti, co zůstali v Československu, působili v různých profesích, řidiči nákladního automobilu či sanitky, jako Rudo, jako Teobald Černín, tatínek Tomáši Černína, jako kulisáci divadle, jako třeba Zdeněk Štenberg, on těch profesí vykonával více, byli u PTP, ale byl i kulisákem jeden čas v Karlínském divadle, stejně tak jako jeden z potomků rodu Dohalských, každý byl na jedné straně kulis. Někteří také byli vystaveni tlaku státní bezpečnosti. To byl třeba i Zdeněk Štenberg. Podepsal spolupráci. Ale opět i tohleto je potřeba vidět v nějakém kontextu. Že lidé, kteří spolupracovali se státní bezpečností, zdaleka nebyli jenom těmi, kteří udávali, že by jim to dělalo radost, že by chtěli někomu ublížit, že by za to brali peníze. Ano, byli tam tací. Ale vždycky je důležité znát ty souvislosti, za jakých okolností podepsali a co pak skutečně dělali. Prostudovat ten svazek, ten obsah. A Zdeněk Štenberg tomu opravdu byl donucen pod nátlakem, pod výhruškami, že bude jeho rodina zlikvidovaná. A vlastně ta spolupráce, která probíhala, těch pár kontaktů, které měl s těmi řídícími důstojníky, tak těm vlastně nic neřekl. A vždycky s těmi dotyčnými, s kterými se setkával, tak je na to upozornil, aby se dali pozor, že u vedlejšího stolečku bude tajný policista, že je bude poslouchat. A ty hovory prakticky byly vedeny ve velmi obecné rovině. Nicméně podepsalo se to na zdraví Zdeňka Štenberka. On se po nějakých 2-3 letech zhroutil zdravotně, byl hospitalizován a pak tu spolupráci okamžitě ukončil a po 68. roce odešel do rakouského exilu. Takže na pozadí těchto dějin i tohle je součást příběhů české zemské šlechty v průběhu 20. století. Já bych vás odkázal na jeden dokument Občané s erbem, který natočil v 66. 67. roce režisér Vít Olmer, tehdy jako student dokumentaristiky, jeho ročníková práce, a on si položil otázku, my navštěvujeme hrady, zámky, ale kde jsou ti majitelé, původní majitelé, co se stalo s těmi lidmi, kteří kdysi obývali tyto prostory. No a najednou právě ukazuje, ty lidi opravdu kontaktoval, natočil s nimi rozhovory Rudolf Teobalda Černína jako řidiče nákladního automobilu. Je tam střih na Josefa Kinského, který kdysi pracoval v těch uranových dolech na Příbramsku. Je tam střih na Jiřího Stránského, který je z té nižší ty jeho kořeny jsou v rytířské rodině Stránských, ale byl to ten pumpař o Petálce v Praze, který hovořil 4 světovými jazyky a turisté, když procházeli Prahou, tak věděli, když se potřebují zeptat na cestu, kde se dorozumí.
je tam Vratislav Zmitrovic jako dělník v lese, zmiňovaný Zdeněk Šternberg jako kulisák v Karlínském divadle a tak dále. Doporučuju, je volně k dispozici na YouTube a, nebo na stránkách České televize. Má jenom necelých 20 minut, ale je velmi precizní, velmi výmluvný, v mnoha oblastech sarkastický. A když ho zhlédnete, tak velmi rychle pochopíte, proč po 68. roce tento dokument skončil v trezoru a mohl být opět uváděn po roce 1990. A tím se dostáváme právě do těch 90. let, k návratům šlechty do českých zemí, k tomu, že naše společnost, ty občanské vrstvy k ním, nebo představitelům, potomkům urozených vrstev, opět začaly hledat nový vztah. Překonávat mýty, stereotypy, některým z nás se to daří více, některým méně. To konec konců odráží četné veřejné rozpravy, diskuze o tom, jak na tyto lidi nahlížet, jestli jim ty majetky vracet, nevracet, byli to zrádci, nebyli to zrádci, byli to Češi, byli to Němci. Co je vlastně ta šlechta v kontextu české společnosti a českých dějin zač? Jaké je její postavení a jaké by mělo být její postavení dneska? Jak k těmto lidem přistupovat? A to už jsou pak otázky, na které si každý z nás musí hledat své odpovědi, protože nikdo to za nás nevymyslí. A já bych se jenom přál, aby ty pohledy byly, pokud možno, činěny na základě určitých znalostí, informací. Není to o tom někoho idealizovat, adorovat, ale ani o tom někoho zatracovat a špinit a hanět. Je to o tom pochopení, o tom porozumění, samozřejmě ne o omlouvání negativních jevů, ale jestliže my historikové můžeme k něčemu přispět, tak je to podle mého názoru v tom, abychom se vyhýbali jednostranným odsudkům, zjednodušujícím pohledům a snažili se náležitě kriticky pracovat s informacemi, protože jestli výuka historie může mimo jiné něco někomu dát, teď mám na mysli lidem, kteří se profesionálně nevěnují historii, že ne každý může být historik, to je jasné, tak je to schopnost naučit se kriticky myslet a pokud možno pak v tom reálném životě nepodléhat zjednodušujícím soudům a dnešní terminologii řečeno dezinformacím. Děkuju vám za pozornost. Já jsem slíbil, že se vejdu do hodiny na čtvrté. Čtvrt hodiny jsem přetáhl. Tak pokud máte nějaké dotazy. Děkujeme za přednášku. Pokud má někdo z vás připravené dotazy, tak teď je ta pravá chvíle, abyste doktoru Hazdrovi své dotazy položili, případně vystoupili se svými poznámkami k jeho přednášce. Někteří příslušníci šlechty konec konců kolaborovali s komunistama, že jeden hrabě byl člen předsednictva UVKSČ, jsem za Novotného a za Hendricha a podobně. A o koho se jednalo? Aušper. Toho neznám. Já nevím, hrabě Aušper, nebo takového něco. Ne, Auersper. Nevím, jestli to byl potomek tohoto rodu, ale tím jsem se nikdy nesetkal. Já jsem chtěl být prezidentem a neuměl zaspívat ani státní hymnu. Tak a nestane se třeba někomu, že se občas přeřekne? No tak, jistě. To se stane. Nervozitě třeba. A když byl ministr pro zahraniční věci, tak byl označován za největšího českého zahraničního obchodu. A jsme u těch jednostranných pohledů a soudů. Pane předsedo, chci se zeptat, máš evidenci o tom, že by některý z těch šlechticů byl členem komunistické strany? To mi není známo, no hlavně ta kartotéka není jako celkově přístupná. Jo. Tam je jako vyloženě, jestli někdo byl členem KSČ z řad šlechticů. Já jsem se s nikým takhle nesetkal. Asi, co tady zůstali. Že tam byly některé případy třeba spolupráce se státní bezpečností, viz Zdeněk Šternberg,
několik takových, ano, ale vždycky je to potřeba nahlížet v tom kontextu, jak jsem hovořil. Není to o tom někoho za každou cenu prostě odsuzovat jenom proto, že je na nějakém seznamu. Prostě to by bylo krátkozraké a myslím taky bohužel, že i ty svazky se často v řadě věcí zneužívaly, nejenom v případě šlechty, jo, že někoho očernit, jenom že tam je, ale už ne každý pak řeší tu kategorii spolupráce, z jakých okolností se stala, co ty lidi skutečně dělali. A byť samozřejmě byli tam opravdu lidi, kteří zasloužili odsouzení, protože páchali opravdu strašné věci a udávali na druhé, ale je potřeba znát ten kontext a ne se snížit k tomu, že budeme vlastně někoho odsuzovat. Po revoluční minister zdravotnictví Josef Kubíny, to byl teda spíš Slovák, než člověk byl minister, byl a člen komunistické strany, to je jedno, a Vojtěch Zamarovský teda na Slovensku, že on byl taky šlechtic, no, na Slovensku. Ale tak to jsou zase i ta jiná kategorie šlechty, tohle. To nejsou ty staré, starobylé rodiny. Teraz měl takovou ani nedotaz, jako spíš technickou, jak jste hovořil o tom zákonu 10. prosince roku 18, kdy byly zakázané nebo prostě zrušené ty tituly a dneska polovičena z nás řeknu rabě, že už bylo rád, ale já jsem si dozvěděl, musím to rozměnský, tady chlumci, že když už říkám hrabě, takže se nemá říkat pane hrabě, ale hrabě, jo. No a pak ještě lépe těch titulů jasnosti, výsosti a tak dále, to má svá specifika. Knížecí milosti a tak dále. Je to tak. Nemůžete kombinovat, to je jiný titul, protože pány jiný titul vyhrade, no to nebylo to má říct. Až mi to řekne Maně, nebo bylo tady pan hrabě, no, je to takový terminus technicus, máme to mnozí zažité, tak to. Mluvil jsi o tom, že se dostali delegace mužů, podepsali muži. Co ty šlechtičné v té době? Máme tak nějaké doklady toho, že by se taky angažovali tak jako proč? Vyloženě politicky ne, ale řada žen šlechtičen byla aktivní třeba charitativní činnosti. Například Amálie Schwarzenberková, manželka Františka Schwarzenberka, a ta pak i potom 48. například v exilu už ve Spojených státech amerických byla aktivní v charitě. A pro ženy třeba za první republiky, a spíš zmíním výjimky, určitě, nebo spíš zase pro zajímavost, aktivity žen v tom veřejném životě. Já nevím, jestli vám něco řekne jméno Lata Brandisová. Immaculata Brandisová. Vítězka, to ano. Přesně tak, legenda. A to je právě žena, která taky ze šlechtického prostředí, která vstoupila do světa mužů těch 30. let a vlastně v tom legendárním závodě na podzim 1937 krátce po smrti prezidenta Masaryka porazila pražského Němce. Jo, tam, jako na tomhle tom se zase dá hezky ukázat, jak ta národnostní rivalita vstupuje do toho sportovního prostředí, že tam nešlo jenom o to, že teda ano, žena porazila všechny muže, ale v tom ty cílové rovince žena hlásící se k české národnosti porazí pražského Němce. Jo, takže to je jenom pro zajímavost a potom z toho ženského prostředí. Já jsem jeden čas psával do časopisu Xartipa, to bylo někdy v letech 2010 až 2013, takový seriál o ženách, aristokratkách v kontextu 20. století. Já jsem tam takovou pravidelnou jedno až dvoustránkovou rubriku a těmhle ženám jsem se věnoval. A jednou z těch žen byla i, vidíte, byla Lobkovicová, rozená tu noho Hunstein, a teď si nemůžu vzpomenout na její křestní jméno. A si vzpomenu za chvíli. Hodně. No a to byla zase vášnivá tenistka, která na Mělnickém, pán pocházela z toho, žila na Mělnicku, v Hoříně,
Mělníka a tam za ní jezdil třeba Karel Koželuch, ona, což byl tehdy excelentní tenista a ona provozovala jeden z nejstarších a nejlepších v té době tenisových dvorců v českých zemích. No a její syn byl Jiří Kristián Lobkovic, tedy legendární závodník, ale i skvělý veslař, nejenom automobilista, který ale bohužel v 25 letech zahynul v Berlíně při závodě na dráze Avus. Že ty ženy v rámci toho aristokratického světa vstupují do toho společenského povědomí už i tím, a zase to souvisí s tou změnou společnosti jako takové, že v tom sportovním prostředí, které dlouho je dominantní pro muže, tak i mezi šlechtičnami najdeme ženy, které se věnují tomu tenisu, a případně automobilismu, řada žen se věnuje právě charitě a i v tom protektorátním prostředí právě některé ty manželky pomáhaly s podporou třeba perzekovaných rodin. Se týkalo třeba Františka Schwarzenberga, jeho ženy Amálie a některých dalších. A stalo by to za samostatný výzkum určitě, tohle ta otázka a jako ucelenější pohled. Tak nejdřív dáme v první řadě a pak vy. Já jsem se chtěla zeptat, jak je to třeba s těmi negativními emocemi jinde než u nás, třeba v Polsku nebo v Maďarsku, po tom vzniku toho samostatného státu, tak jak tam bylo to vnímání? Tak předně je potřeba říct, že Maďarsko a Polsku ta šlechta byla mnohem více etablovaná ve společnosti než u nás. No, také bylo dáno jednak sociální strukturou té společnosti a také početním zastoupením šlechty v rámci celé té společnosti, protože ty odhady, které máme k dispozici, tak v Německu, teda pořád mluvím Německu, v Polsku, to bylo zhruba 10% v rámci celé populace tvořila šlechta, v Maďarsku asi 8%, v Rakousku to byla zhruba 2%, zatímco u nás 0,15% v rámci celé společnosti. Takže i to je třeba jedna z odpovědí, proč ta šlechta v českém prostředí byla přece jenom více izolovaná, více uzavřená sama do sebe, než právě třeba v Polsku a v Maďarsku. A oni tam po první válce taky zrušili tituly? Přiznám se, v Německu tam to bylo, že mohli dál použít. V Rakousku zrušené byly, v Německu došlo ke zrušení v tom smyslu, že nebyly uděleny nové, ale ty stávající mohly být součástí občanského jména. A přiznám se, v Polsku a Maďarsku, jestli to vyloženě rušili, nebo to nechali být, nevím. Jestli jsme tomu jako tady jako to české prostředí jako výjimka nějaká? Výjimka není, protože Rakušáci udělali to též, Němci taky, ale s tím, že nebudou udělovat nové. A Poláci a Maďaři, tak tam ty revoluční nálady byly taky jako velmi dramatické, že jo, potom v roce 18. Maďaři určitě rušili, že tam nastoupili republiky rád a silné socialistické hnutí a snaha vytvořit vlastně satelity k Sovětskému svazu, přenést bolševickou revoluci do střední Evropy a vyloženě v Polsku, jak to bylo, nevím. To se přiznám, že nevím. Nebudu lhát a tvrdit něco jiného. Já jsem jenom těm ženským ještě, ano. Když se na tom hovořil, tak tam vypadal ještě kromě té Latibrandy ještě jedna kínská, to je z celou světově známa, bylo malým bolovucem, a to byla Berta von Suttner, Berta kínská Suttnerová, ano. Která byla vlastně hlavou pacifistického umění, kolem roku 1900, ona byla sekretářka nebo vlastně Nobela dokonce, že jo? Ona se velmi, ona byla velmi blízká Nobelovi, a Nobeli podporoval a jako nositelka rakouská Nobelovy ceny. Tak ona je na rakouský minci, Nobelovy je ta Berta Suttner Kinská právě. Byla asi z těch aristokratek asi nejznámější. A když jsme u těch žen, tak ten obzor můžeme rozšířit hned o dvě další, protože rozhodně bychom neměli zapomínat na Sidonii Nádhernou z Porutína. Úžasná postava s tragickým osudem, která měla blízko ke Karlu Krausovi,
Krylkemu a dalším literátům, ke Kafkovi taky, a která opravdu byla žena muzická, kosmopolitně ukotvená, pro kterou opravdu byl problém se statožnit s jedním jazykem. Ona byla zvyklá se pohybovat v tom kosmopolitním prostředí, mnohojazyčném, ale také byla loajální vůči Československé republice a dokonce přes svého blízkého přítele, známého Maxe Lobkovice, který podporoval prezidenta Masaryka, byl jedním z nemnoha šlechticů v diplomatických službách první republiky, tak zajistila třeba audienci Karla Krause u T.G. Masaryka a Masaryka se velmi vážila, toho respektovala. No a za druhé světové války její statky byly zkonfiskovány nacisty. Ostatně nacházely se v tom benešovském prostoru, kde byl ten výcvikový prostor SS Böhmen, Vrchotovy Janovice. A po 45. respektive po 48. také odchází za velmi dramatických okolností vlastně díky převaděčům přes hranice a krátce na to umírá někde v roce 1950 na rakovinu plic ve Velké Británii. A její ostatky se do republiky vrátily až koncem 90. let do Vrchotových Janovic, do parku, který tak milovala a opečovávala. No a další žena, například Marie Tuntaxis, rozená Hohenlohe, žena Alexandra Tuntaxise z Loučeně, taky žena, která byla spojená s kulturou, psala pohádky, které dodnes třeba v angloamerickém světě se vydávají. A její české překlady Zámek Loučeň v posledních letech také vydal, a která hostila na Loučeni Rilkeho, Karla, ne Krause toho ne, ale ještě některé další literáty. Ale k Rilkemu měla také blízko duňské elegie, ostatně ty jsou věnovány mimo jiné jí a Tuntaxis odkazují na podporu ze strany rodu Tuntaxis. Já se ještě můžu, proč Václav Havel vyhodil v podstatě z hodiny na hodinu Karla Schwarzenberga z pozice kancléře? Tam Schwarzenberg dělal Havlovi kancléře a pak ona z hodiny na hodinu vyhodil. Já nevím o tom, že by ho vyhodil. To bych si troufl nesouhlasit. A Karel Schwarzenberg, myslím, v tomhle tom sehrál velmi důležitou roli, že v prvních letech po roce 89 otevíral dveře na západě politických kruzích lidem, jako byl Václav Havel a celá řada dalších, měl kontakty, které nikdo jiný tady v této zemi neměl. A nevím o tom, že by Václav Havel a Karla Schwarzenberga vyhodil, takhle to rozhodně. Z hodiny na hodinu zemřel, skončil. Já si, že v tomto návrhu, když měl prezidentem, tak měl tu svoji nadaci, kancelář, že vlastně všechno bylo. Nevím o tom, nevím, o co to opíráte, ale kdyby tomu tak bylo, tak rozhodně by později Karel Schwarzenberg nepodporoval odkaz Václava Havla, nepropůjčoval by prostory knihovně Václava Havla ve svém paláci, ve svých nemovitostech a tak dále. Ten vztah tam byl velmi blízký, přátelský, rozhodně ho nevyhodil. To není pravda. To poslední setkání Dalajlámy s Havlem, už tam vlastně, to bylo taky už Schwarzenberg. Když někdo tohleto tvrdí, neberte to prosím osobně, ale vždycky je důležité to také upírat o nějaká fakta, nějaké informace, které... Ta informace prostě nezazněla, no. Nějaký... Prostě šla se mezi den, nesmončí jako kancelář, no. Tak asi se nějak domluvili, že? I tam může být důvod. Tak si to je nějaký den. Pracovní poměr může skončit i dohodu. Já vlastně vím, že někde kolem roku 2000 se dělal nějaký sociologický průzkum nebo anketa o tom, jak vlastně jak Češi mají šlechtu. A vzešlo z toho, nevím, jestli to bylo to správně, ale v podstatě to, že jako spíš negativně, jako i prostě kolem toho roku 2000. A tak jenom, jestli náhodou nevíte, protože já, jestli třeba se dělal ještě někdy nějaký jako sociologický... Není to průzkum, který dělala kolegyně Slabáková Švaříčková? Myslím, že ho zmiňovala
Taky, že jo, odkazovala. Ale jestli dělala přímo ona, nebo jestli čerpala? Ona jeden dělala ona přímo a pak byl ještě jeden, na který ona odkazuje, už se nepamatuju detaily, ale nějaká, o nějakých dalších šetřeních. Já myslím, že zase každý den něco takové dělat nemá smysl vždycky s nějakým časovým odstupem. Ale bylo by dobré, nebo myslím zajímavé a užitečné něco podobného třeba udělat i v následujících letech zase po nějaké době, abychom to mohli porovnat, jaké byly ty nálady v 90. letech, pak třeba na přelomu století a tisíciletí a jaké jsou třeba 20-30 let poté, co žijeme tohleto 21. století. No, určitě by to bylo užitečné. A nejenom v tomhle. Takže ta šlechta chová po těch 30 letech, to už můžeme porovnit. Ano, ty 10leté periody jsou, myslím, tak prostě. Já jsem to jenom tady, říkám tady v tom Chlumci kousek odsah, tak on to vidí ty knižky. Neznám nikoho, to jsou tak strašně až skromní lidi, kteří říkám, my jsme jenom správci. To je tam všechny peníze, co vydělají, z těch dělá. Ani korunu, to řekl jsem seriál, mimochodem, tak je ani korunu, že nedají posluzení. Všechno dávají do oprav střech, já vele budu říkat, já dostali dotaci jak na komes, tak na kost, vždycky po 100 milionech pro nějakého toho fondu, ale to jim se napřed zaplatit a potom po různých auditech jim to vrátí, že to je 80%, ale napřed vrátí ze svýho. Takže oni skutečně skromně žádný Mercedesy nemají prostě jezdit tam do Itálie. Je to tak. Ne, my jsme jenom správci. My to převzali od předků a chceme to předat dál ještě v lepším stavu. Já jsem životem na to dozoru, žádná pompa. Nechci nějak idealizovat, ale moje osobní zkušenost je přesně taková, jak říkáte. A myslím si, že to je další z takových těch aktualizačních momentů, aspektů. Já jsem zmínil jenom některé, včetně toho vztahu k právnímu státu, tak tady byste tím otevřeli otázku vztahu k půdě, vztahu k tradici, vztahu k odkazu předků, vztahu k majetku, soukromému hospodaření a jsou zase faktory v dějinách toho 20. století, které nesouvisí jenom se šlechtou, ale mohli bychom se dotknout otázky kolektivizace toho, jak vlastně v těch 50. letech proběhlo nebo vlastně došlo k tomu, že se pokřivil ten vztah řady lidí v rámci české společnosti právě k tomu, že nás třeba něco přesahuje, vztah k přírodě, jo, vztah právě k té půdě. A takové to vnímání našeho prostředí, světa, nejenom s ohledem na dnešek a zítřek, ale právě z pohledu desetiletí, staletí, jo, schopnost vidět dál. I o tom to je. Něco, co nám jako hodně chybí. Já jsem z selského původu, přes generace mnohé, a vždycky si říkám, že ty naše generace vždycky znají tak maximálně ty tři generace zpátky, dál to nevidíme, že jo? No. A oni vidějí. To není, ty vidíme, no. To prostě tři zpátky to vědí. Ona se říká, že vlastně tři generace, čtyři, a pak to jako zaniká, protože ten dědeček ještě se vypracoval, ten syn ještě si pamatoval, a jeho děti už berou to samozřejmost nějaký rodinný majetek postavení. Si koupili mobil. Takže ten závazek sobě nemáme, že jo? My to jako nemáme, to povinnost učit tomu jménu, a oni to mají a na jednu stranu je to jako úžasný a na druhou stranu to strašně svazuje. Svazující. Zavazující i svazující. Tady výchovu od dětí celkem přísnou takové, protože musí, ale je tam ta kultura, že se ty jazyky znáš, že jo? Pořád nejdeme ta francouzština dodnes. Je, protože oni třeba, konkrétně ten Norbert Kinský, ten rumunský, že odešel za války do Itálie, tam potom po honoru teda tam zůstal, tam za tu metodickou, díky čemuž pak dostal post. Po válce odešel do Itálie, za války byl nuceně nasazen. A on, jo, takhle. Potom, že tam měl ty pasiny, a kteří pak se restituovali, protože starý Kinský nastoupil do řádu maltezských rytířů, kteří nesmí jít majetek, takže to dal těm synům, ten Pio a oni s kolou mluví francouzsky. Když jsou jako napůl Italové, umějí česky, ale také jako když chtějí tak občas pustit francouzsku, francouzštinu, a tady je mezinárodní prostě řeči, veškerá šlechta, že si jenom vždycky na ty
Dva svatba tady toho Francesca na Pruský, tak jsem zjedl. Je francouzský umíš, no. To je Esperanto. Děkuji za váš příspěvek do diskuze. Ne, nezdržujete. Já jsem rád, že to říkáte. A má ještě někdo nějaký dotaz? Jestli jste pro obnovení monarchie. Prosím? Jestli jste pro obnovení monarchie. Já jsem přívrženec z Demokratické republiky, takhle to řeknu. Parlamentní monarchie nebo jako konstituční monarchie, taky by to šlo? To jste mě zaskočil touhle otázkou, ale takhle, já si myslím, takhle, osobně moje politické přesvědčení v tom je, že preferuju parlamentní demokracii a nejsem přívrženec toho, za každou cenu ty věci vracet před nějaký rok, ať je to rok 18 nebo ještě dál, protože to podle mě není cesta, jak dál rozvíjet tuhle tu společnost, prostě ty dějiny se nějak odehrály, my je nezměníme. A jde o to, abychom se snažili nějak porozumět a dívat se pak dál. Není to o tom, aby ty dějiny jsme měli jako jakousi kouli u nohy, která nás bude svazovat, byť nás mnohdy svazuje právě tím, že nejsme schopni rozumět těm vlastním dějinám a trochu je pochopit. Ale osobně nejsem přívržencem toho za každou cenu vracet nějaké momenty, které prostě ten dějinný vývoj změnil, ale spíš hledat v některých aspektech inspirace a pokud tam něco takového je, tak i poučení třeba. Takže neplatí to vždycky. Vždycky ty kontexty a souvislosti byly jiné. Principy se ale opakují. Já říkám, kulisy se mění, principy se opakují v lidské společnosti. A proto jsem se snažil i v tom svém povídání akcentovat některé ty momenty týkající se česko-německých vztahů, národnostní otázky, že to není černobílé, vztahu k právu, půdě a tak dál. Ale zase bych mohl dát příměr k té snaze některých sudetoněmeckých šlechticů vrátit ten svět před rok 18, obnovit to své postavení. To už nebylo pořádné. Nešlo to, ale oni v to věřili, doufali, že to nějak půjde. A to řešení rozhodně, které zvolili, dobré nebylo. Převedlo je to do služeb nacistů. Jo, takže nejsem pro radikální řezy, osobně jsem rád, že žiju v parlamentní demokracii, přál bych se, aby ta parlamentní demokracie fungovala, byla pokud možná kultivovaná, konstruktivní, posouvala naši společnost dál, ale zase pak souvisí na nás všechno odpovědnosti občanské společnosti. Tak. Velká Británie je parlamentní demokracie, že jo? Prosím? Velká Británie je parlamentní demokracie. Ano. Mají královnu, která má... Ale taky prošla jiným vývojem, než jsme prošli my. Jestli se to bude jmenovat prezident nebo král. Právě. Nebo odpovědnost těch lidí, ale zároveň o to si uvědomit, že i v našich řadách v rámci té občanské společnosti jsou potomci, kteří reprezentují nějakou tradici a neměli by být na okraji společnosti. Byla možná aktuální otázka před stolety, jo? No. Tenkrát by to možná mohlo nějakým způsobem takhle jako řešit to, ale teď už... Evropská unie, kam se vracíme, teda po Slovensku jsme žili, to bylo vlastně skoro Evropská unie, to Slovensko. Tak děkujeme za vaši účast, děkujeme ještě jednou srdečně panu Zdeňku Hasovi. Díky, že jste se mnou vydrželi. Ještě budu stručnější.